Naše největší obavy se týkaly nežádoucích plynů ve společnosti jiných lidí. Dnes se bavíme o stolici během večeře, co moje střevo, jak to šlo a jak to vypadalo. Pak úplně zapomínáme na to, že máme kolem sebe další lidi. Na každý pád o stolici mluvíme doma často. Stomy mám něco málo přes rok. Byla jsem v 7. měsíci těhotenství, když mi začalo krvácení z konečníku. Vyšetřili mě a zjistilo se, že příčinou je ulcerativní kolitida, a to chronická kolitida. Za méně než týden po operaci mi představili možnost zavedení stomie. Když jsme se rozhodovali, zda mít či nemít stomii, byla to samozřejmě jen a jen moje volba. Měla jsem doporučení od lékaře a zdálo se, že je to pro mě ta nejlepší volba. A tak jsem se rozhodla. Odstranili mi tlusté střevo, myslím tím celé tlusté střevo, a vyšili stomii. Dočasnou stomii s budoucím řešením takzvaného rezervuáru, který by byl umělou náhradou tlustého střeva. Ve spodní části tenkého střeva se vytvoří záhyb ve tvaru U a přišije se tak, že se vytvoří váček, který pracuje jako tlusté střevo. To je to, co mám nyní. Vy nepoznáte, že mám stomii, a přesto jsem o tom přemýšlela ve dne a v noci neustále. Co mne to potkalo? Je to vidět? Dělá to nějaké zvuky? Jak je to plné? Prosakuje to? Sebralo mi to spoustu času a energie. Zajímalo mě a snažila jsem se poznat někoho, jako jsem já. Jsou určitě jiní lidé, jiné ženy v mé situaci. V nemocnici mi řekli, že samozřejmě existují jiné ženy, jako jsem já. Ale já nikoho neznala. Protože jsem fotografka, rozhodla jsem se najít další ženy ve stejné situaci a udělat sérii portrétů těchto žen. Chtěla jsem ukázat ostatním, že se dá i se stomií žít plnohodnotným životem. Bylo pro mě velmi důležité říci mé rodině a blízkým známým o tom, že mám stomii, a říct to upřímně. Řekla jsem o stomii také mým klientům, jak pracuje a jak se stomií zacházím. Byla jsem upřímná a myslím, že to ocenili. Pokud jste na toto téma upřímní, jste s velkou pravděpodobností upřímní i co se týká jiných oblastí. Ne, že byste navázali přátelství s každým, komu o tom řeknete. Pouze vytváříte mnohem osobnější a jaksi hlubší vztah. Můžete prostě říci více věcí poté, co se zmíníte o tom, že vaše stolice odchází z otvoru na břiše. Prolomí to veškeré hranice. Poté je nesrovnatelně snadnější říkat i jiné věci. Moje rada těm, kteří mají nově vyšitou stomii, je: jděte dál. Žijte svůj život tak, jak jste žili předtím. Žijte svůj život naplno. Zvládnete i ty nejsložitější situace, pokud se ocitnete uprostřed takovéhoto dění. Pouze předtím nebo potom se bude zdát vše nepřekonatelné. Ale když jste uprostřed toho všeho, vypořádáte se s tím.